Přátelé, zdraví DJ Šťáva, poté, co jsem si odskočil od svý kobylky. Neboj, přizapříval se. Dneska, opět budeme vítězej, no jasně. A nějakej šaško šláma, laško šláma, na nás nemá šanci, že ne? To jasný, on mě sice trošku schazoval, že to už jsem video minulém. Ale víme, že na ranči se svou kobylou u svý kobyly vyhrávám jenom já. Béťovej kuplete. Lásky z náskyt. Chceš mít pořádnýho chlapa? Opust sadu masa. Jak to vohcat, máš zas nápad? Zdor z pratků, no klasa. Chceš mít pořádnou ženskou už? Přestaň smejčit štětky. Že pak nejsi s tou snahou muž? Hehehe, div se, dám jí pletky. Koho to přestane bavit, dopřeje si objev. Goliáše přemoh David, s rizikem být v robě. Sadomasou je svý jistý, věčné cukatury. Obsahící paňác hvězdy, otáčí se můry. O hlubinách se potom sní a předstírá lenko. Takhle mnoho lidí prosní život ve výklenku. Přátelé, Laško šláma prej byl na nějakým kurzu. Prej se tam spontánně naučil své jedinečné pohyby skrze placeného učitele. No, tak třeba něco pochytím od něj. Já mu třeba dám něco od svý kobyly, jo, od spod vohonu, a třeba mě ty spontánní pohyby taky potom naučí. Laškoši, to je výzva. Tak tedy, ještě další dvě sloky si poslechneme. To skvostu, co vám tu DJ Šťáva nám dává. O své kobly. Jo, ajde. Každý z nich pak nějak skrytě hledá si svou oběť. Ať tajné vrzy v mém bytě, nebo půjdem k tobě. Potřeba je potom, aby někdo trpěl k tomu. Ať se plní lašky váby, než přijde čas zlomu. Už přišel, kobylko, jdem si věc. Dvoj jízda. Přátelé, když ještě se loučí. A pozdravujte Laškoše. Mám rád své oponenty. A na česneku nejradši. Je, kobylko, je, tamhle tomu táboráku. Ale Laškoš, bez randa.